Dneska jsme zpátky v Geometry Dash Worldu? Co to sakra? To není můj Geometry Dash. Ale jsou tady levely, tak jdeme na to. První level payload. OK. Hustý. Insane difficulty. Nový nejtěžší démon. Takem cool ty grafiky. A to bylo všechno. Jsou tam aspoň nejsou tam ani coiny, to je, to trvalo 28 sekund. OK, tak jdeme na druhý level. A počkej, tam jsou hvězdičky. Hustý, mám dvě hvězdičky na prvním levelu, tak jo, beast mode. Wow. Ty bounce pady. A tenhle ten má nový design. Takový radioaktivní. Oh. Co to rozjelo? Ty krásu, double spiky, šílený. A to nemá vůbec špatný design, ty jo. Wow, triple spike. Oh, to je hustý. To se mi líbí. Kromě těch hrozných FPSek, ale... Impressive. Huh. Oni tam jsou i mobilní reklamy nahoře, to si děláš srandu. Co? Oni tu jsou i reální reklamy? To si děláš srandu, ne? Jak starý můj mozek. C, A, T. A ještě act jako hrát. Jo! Já to, oh, to už je těžší. Počkej, a děláš si pust mě pryč. Pust mě, o co dělej. Jak se o co dostanu pryč. Tak jo, třetí level, Machina. Tam jsou tři hvězdičky, jo. Wow. Oh shit. To je hustý. To jsou cool levely. Rakitka, oh my god, co to sakra je za koule? To jsou divný koule. A to je všechno, OK. Dostal jsem tři hvězdičky. Jeee, yeah, máme tři hvězdičky, tak jo, další years. A začínáme v raketce. Zajímavý. Tady jsou hejbající platformy, cože? Ale ne, tady se to bude hejbat. To se mi nelíbí. Proč se to hejbe? Co? Já neviděl, že na mě ten level bude útočit. Jo, oni, je pravda, že tam jsou šipky, ale furt. On to zmenšuje. Ježiš, pomoc. O, dobrý. To je hustý, to není vůbec špatný tohle. No, kromě těch reklam, kterých se nevím, jak zbavit. Frontlines. O. Oh. To vypadá jak ten? Je. To vypadá jak ten challenge level z Geometry Dashe, má taky podobný design. Vy Geometry Dash hráči víte, co myslím, ten secret challenge level. Ten taky takový, oh, ten challenge level modrý nebyl, ten byl jenom čer... OK, mám novou ikonu! O můj bože, tady jsou nový ikony, ukáž. Ne, já nechci do Toxic Factory, pust mě pryč. Mám novou ikonu, ukáž. Hnusnej. Co to se... Hele, tady jsou i jiný, tady je i nový game mod. Tak to bude ještě zajímavý. To je jedno, jdeme na nový level, máme nový svět uvolněný. Space Pirates. OK, oh, UFO. A tenhle... Určitě, že jsem tuhle tu písničku už někde slyšel. Oh! Tady se to zase hýbe. Oh. Tyjo, to je těžký.
Wow! To mi nedělej! Každopádně jdu nahoru, nahoru. To je jak deadlocked. To nemůžeš! Ježíš Maria, zase chcete být milionářem, to je pitomost. Konečně. To ne, to se mi nelíbí. Červená! Jo, dej mi červenou barvičku. Ty nejsi červená barvička! Další level Striker, jo? Doufám, že ty levely asi budou čím dál tím těžší, že jo? Boha. Ale jak už jsme na druhém světě a zatím... Je to tak hrozný. Nemuseli by se z toho stát deadlocked level démoni? Wow, triple spike! No tak, to ne tohleto. Mirror portály, jo. Ježiš. Ten byl nějaký hodně krátký, ne? Samý nový barvičky, ne? 38? Tyjo, ty levely jsou čím dál tím delší, o pár sekund. Ale delší. Embers. Ježiš, koule. Já mám rád koule. Zase jiný Zase jiný design, to je cool design náhodou. Tady jsou všechny designy cool v tomhle. To bylo všechno, já se těšil konečně na kouli a ty mi dáš tohle, jo. Round one? Round one byl před 5 levelama. Hustý? Tam jiný Matrix design. Co to sakra? To je asi možná zatím nejhustější level. Ale zase úplně proč jsou najednou tak jednoduchý? Proč byl ten Space Pirate tak těžký a ten zatím, myslím. Reflex Master, tomu bych neřekl, ale... Takže to bude round 2? Ne, Monster Dance-off. Tak fajn. Podobně jako v té kouli, ten design. Zatím žádný nový věci. Což... Tam byla past. Tam byla past. Ono to začíná být fikaný. Šipka. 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 Prostě šipka. Wow. Tady to vibruje. A to je všechno. OK. Monster. To je kulikona. Tak se ukáž. To je všechno?